Zdarec, čau, je pátek, odpoledne, jdeme na prodejnu, jdeme tam strašně pozdě. Ale, hej, měsíc od toho, co bych v tuhletu chvíli točil pod mě. A už máme světlo, takže parádička. Takže čau všichni ještě jednou. Páteční vlog, zhrnutí. Sestříhaný, prostříhaný video, normálně veřejně na YouTube, nemonetizovaný. A plná verze, plnotučná, dlouhá verze s podcastem se vším na Patreonu. OK, takže, co se dělo? Byl jsem na anti-youtuberu. Článek o mě na anti-youtuberu, zdražil to, zdražil tamto. Má jenom pár tisíc views na videu. Strašně krásně ofenzivní článek, agresivní. Přitom... jako si borec pisatel asi neuvědomil, že se řadím do sorty mikroinfluencerů a de facto dělám videa v, řekněme, rozmezí 150 tisíc lidí, který to může zajímat. Takže 50 tisíc odběratelů na YouTube a 10 tisíc views denně si myslím je docela jako dobrý číslo. V pohodě. Mě to svým způsobem potěšilo, protože to nebylo úplně negativní, spíš to bylo jen takový pasivně agresivní. A je to reklama. Blížíme se rapidně k 50 rovným tisícům. Views 10k denně. Nový prime. Noid má tady u mě v batohu balíček. Uhohoho, takže dobrou chuť Noide. A já jsem strašně zvědavý, co na to řekne. Víš, jako... já jsem zvědavý. Jakože prostě nervózní. No můžeš, nemusí ti to chutnat, jako 100 lidí z toho chutí, právě proto jsem takový trošičku nervózní, co na to řekne. Pes. Streamy. Hej, jakože, wow, dobrý. Čím dál tím víc lidí, čím dál tím zajímavější, čím dál tím větší hlína a řešili jsme takový technický problém, že... jsem koupil Hogwarts Legacy a při streamování na PCčku mi to dělalo rode, protože ta hra je šíleně nenažraná. Takže původně, když jsem zapojoval Maca, tak jsem ho připojoval k PCčku, abych mohl streamovat obraz z Maca. Dneska je to přesně obráceně. Maca používám jako pracovní stanici a jako streamovací stanici. OK? Takže obrazový výstup z PCčka mám hozenej do Maca a tím pádem můžu využívat 100% kapacity PCčka, že? Wow, jo! No, to je asi to nejzajímavější vůbec, jako to mě totálně baví, tyjo. To je hrozný úlet. A na streamech parádní atmoška, takže hej, vy co čumíte na YouTube, nebuďte líní. Přijďte za náma na streamy. Máme tam hlínu, točíme live recenze, live ochutnávky. Jo, a bude reakce na Herdina a na portál... Ježiště, mě to vypadlo. Zase jednou článek. Vaping tě pozmění na úrovni DNA. Zabije tě, rozseká tě, rozstřílí tě na atomy. A ty prostě a jednoduše ne, že umřeš, ty zmizíš a zmizí s tebou i vzpomínky na tebe a všechno, prostě jako... No samozřejmě Herdin se k tomu vyjádřil, nebo takhle. Ne, samozřejmě. Herdin je poměrně populární, oblíbený streamer a youtuber. A jediný, co udělal vlastně, je, že přečetl článek ve svých zprávičkách Wole a pokračoval dál, jo. Přečetl prostě nadpis, základ článku, clickbait, že jo. Vapinky rozstřílí na atomy a nebude ti stát. Jako zase, americký trh. Takže data brali od laboratorních pokusů s Joulem 59 mg nikotinu na mililitr. Jako seriózně tohle budeme aplikovat na situaci v Česku nebo v Evropě v rámci žurnalistiky nebo v rámci sdělování nějakých novinek? To není normální, tyjo. To není absolutně normální.
No a ok, dotočíme veřejné myšlenky, tady ty budou fakt krátky se střihový. Co bude příští týden? Poslední zajímavý téma pro vás. Příští týden bude unboxing, čekám na balík. Bude stačit týden těm eonům vánočním na zaležení? Co myslíte? Ne, ty vánoční eony jsme míchali minulý týden právě. Říkám týden. Ale předtím už leželi nějak. Ne, nebyli namíchaný. Ale leželi. To je úplně jedno, nebyli namíchaný, to musí vyzrát namíchaný. Taky voperka jak noha. Chápu, zlatičko. Taky voper jak noha. To není vtipné. Ne. Ne. Možná trochu. Nekaž mi to. Ale konečně teda Typhoon GT5 XS-ko. Mám pro vás skvělou zprávu. Podařilo se mi vyhrabat doslova a do písmene někde, nějak zastrčených, asi 8 kusů staré GT3 Typhoonu. Ale v novým. Jo? Takže na to bude recenze, ale ne příští týden, až v tom unboxingu, OK? A Tenet bych strašně rád, mám ho v balíku, takže první unboxing, pak Tenet. A jo, rozumíme si? A tak? Takže hlavně na streamy, přijďte na streamy za náma večer. Pondělí a čtvrtek od 7:30, OK? Za náma. Za mnou, za náma. Jak kdy? Ty moje manažerka, jen tak mezi řečí. Já teďkom řeší dárky pro absolutně všechny patrony. Každý patron dostane prostě dárek. A řeší dárky i pro streamery. Pro lidi na streamu, live. Při pokecu, co jsou online. Takže 1 000 000 lajků pro manažerku. Manažeris, vybav to. Vybav to, manažeris. OK, mějte se krásně, krásný víkend. Skvělý manažer, nekecám mi do práce. Mějte se co nejlíp, mějte se fanfárově. Přijďte za náma live, užívejte si život. Rozmazlujte se. Aspoň to zvládla. Jako si klasické cigarety, sorry. Buďte zdraví. No. A buďte v pohodě, no. Zatím čau.